Většina dnešních rodičů se sice na internetu pohybuje velice často, ale ne vždy bezpečně. Ano, i mezi našimi vrstevníky je mnoho těch, kteří šíří hoaxy, mají ke všem účtům stejná hesla nebo veřejně sdílí fotky svých nahatých dětí. Chcete-li, aby vaše děti jednaly na internetu zodpovědně a rozvážně, měli by mít první vzor ve vás samotných. Pokud sami trochu tápete, jaká všechna rizika na internetu číhají na dospělé a dvojnásobně tak na děti, mrkněte se na naše videa z předchozích ročníků. Nebo si můžete prolistovat naši metodickou příručku, kde se o phishingu, hoaxech nebo bezpečném online nakupování také dozvíte základní informace. S dítětem začněte výuku od píky. Pokud je to třeba přes jakou ikonku se na web dostane, jak se používá vyhledávač, zeptejte se ho, jaké stránky nebo témata ho zajímají a projděte je s ním. Ruku v ruce s přínosným obsahem internetu jde ale i obsah nevhodný, nebo dokonce takový, který by vaše dítě mohl vyděsit. Mluvte s ním o tom. Řekněte mu, co má v takových případech dělat. Zda vypnout monitor, zaklapnout notebook. Má vám o tom hned říct? Pro velmi malé děti si opět můžete nastavit systém rodičovské kontroly, kde vyfiltrujete stránky s násilnou nebo sexuální tématikou. Ale vaše dítě může stejně tak, neli možná víc, vyděsit i obyčejné video ze školní mikulášské besídky, kde se mihnou obzvláště dobře namaskovaní čerti. Stejně jako u používání počítače si i tady nastavte s dítětem pravidla. Může chodit na internet samo? Kolik času tam může strávit? Má vám vždy říci, na jaké stránky jde? Malé děti vám v tomto půjdou na ruku, ale co si budeme nalhávat? Ti na pokraji puberty nebo už pubertou zmítaní se vám budou ošklíbat na všechno. Nedejte se. Do jejich 18 let za ně máte zodpovědnost. Hranice máme i my dospělí. Proč se tedy zdráhat je nastavit svým dětem? Pro začátek si můžete se staršími dětmi pustit náš seriál s youtubery, kteří jsou jim věkově blízcí a tudíž si rady od nich vezmou k srdci s nás. Až budete mít s dětmi vyřešenou praktickou stránku věci, tedy jak na internet, kam a na jak dlouho, udělejte si ještě čas na druhé velké téma – chování na internetu. Pravidla slušného chování platí stejně v realitě jako na internetu. Stejně tak platí, že se děti nemají bavit s cizími lidmi a už vůbec ne o soukromých záležitostech svých nebo svojí rodiny. Učte děti, že adresa jejich bydliště, telefonní číslo nebo škola, kterou navštěvují, jsou citlivé informace, které se druhým nezdělují. Samostatné video věnujeme tématu pořizování a posílání fotografií, ve kterém se dozvíte, že i nevinně vypadající fotka může způsobit problém, ať už v podobě kyberšikany nebo třeba vydírání. A je jedno, zda fotku posíláte svým přátelům nebo úplně cizím lidem. Proberte s nimi i registrace do různých internetových služeb. Děti o sobě mnohdy navykládají víc, než je nezbytně nutné. Jak si chránit své soukromí a slušné vychování, můžete s dětmi probrat i u naší osmisměrky v metodické příručce. V neposlední řadě s dětmi mluvte o penězích a různých výhrách, které nikdy nikdo neuvidí. Internet je plný podvodníků, kterým by mohli naletět. A když jsme u těch peněz, domluvte si pravidla hry i na online nakupování. Přeci jen jste to vy, kdo to pak všechno bude muset zaplatit. Nicméně podvodníci vás nemusí chtít okrást jen o peníze, ale také o zdravý úsudek. Jistě jste již slyšeli o takzvaných fake news, neboli zmanipulovaných informacích, které mají s pravdou málo co společného. Bohužel na internetu opravdu neplatí, že co je psáno, to je dáno. Proto učte své děti i kriticky myslet a informace si ověřovat z více zdrojů.